Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Tohle je takový speciální video, pokec a poděkování za 100 odběratelů. Řeknu vám něco tady o sobě, o svém kanále, jaký mám třeba nějaký plány o svých videích a tak. Takže to je takový spíš pro ty moje fanoušky. Tak jo, vítám vás ve svém autě po delší době. Teď si říkám, o čem mám mluvit spíš, jestli o té znělce nebo o tom autě. Tak já začnu tím autem, to mě napadlo první. Proč zase točím v autě? Já jsem přestal točit v autě, jo, ty první videa, kdo je sledoval, tak ví, že jsou to nějaký auta. Já jsem přestal točit v autě hlavně kvůli zvuku, jo, protože prostě z toho byl blbý zvuk a někdo si na to stěžoval a já jsem ty videa sdílel trošku mimo YouTube a tam byli ty lidi méně smířliví s tím. Takže tak, pro tohle video platí, že za prvý si myslím, že to můžete přežít jako mý věrní fanoušci a za druhý zkusím si s tím zvukem pohrát a nějak to trošku poladit, aby to aspoň bylo trochu líp slyšet. A zkouším mluvit trochu nahlas, ale to se zase zapomenu a nebudu mluvit. Tak. Pak se mi řešili jakoby tu bezpečnost, jo, protože lidi po videu nakazmu prudili, jakože někoho zabiju a tak a to je teďka samozřejmě velký téma. Takže, ale to, že se to teďka tak nějak řeší kvůli prostě těm dvou holkám, tak to spíš nemotivovalo, abych to udělal, jo, protože tam nešlo o natáčení a streamování, ale o to, že je jak praseta, samozřejmě. Ale to nechci řešit, na to už se vyjádřilo dost lidí, nazdar. Co ta znělka, jak se vám líbila? To je jenom taková pracovní verze, jo, já jsem ji tam střihnul, protože to je tohle speciální video, já už jsem s tím koketoval dřív, není to hotový, akorát ten týpek, co mi tu znělku dělá, co mi s ní jako pomáhá nebo tak, tak se teď nějak odmlčel, jo, jestli na to koukáš, Kubo, tak mi dej vědět. Já jsem ho ani na sociálních sítích nějak neviděl, tak jestli nějaký dovolený nebo něco, tak to snad dotáhnem. Jo, ale už tam dost vidět, o co půjde, jo, takže chci mít i tuhle tu nějakou znělku a nějak tak koncipovat ty videa, jo, vždycky říct nějaký úvod, o čem to bude a pak o tom začít mluvit, to už teď v posledních třech videích asi takhle bylo znám. Tak jo, tohle video je teda hlavně o tom, že už mám přes těch 100 odběratelů. Já možná si říkáte, proč toho dělám takový halo a že odběratele nejde a tak. Tady jde o to, že vlastně těch 100 odběratelů byl nějaký můj první cíl, který jsem si takový stanovil, nějaký ten smart cíl měřitelný, který jsem směřoval. Jo, teď posledních pár dní jsem lavíroval na někdy 96, 7, 8 a říkal jsem si, tak co, jak to bude? Ale najednou buch, teďka přes jeden den, potom co jsem vydal to video na G20, tak najednou mám teď už 107 nebo kolik, jo, že najednou to přibylo. Takže vy úplně nejnovější a odkud jste se vzali, tak vás tady moc vítám a vytrvejte, ať to zase spadne pod stovku, to už snad ne. Takže každopádně díky moc vám všem za tu podporu, jo, že za to na mě koukáte a nějak se to projevuje, i ty lajky a tak. Určitě bych byl rád nebo rád, to prostě nechám na vás, ale vím, že občas už někdo někde i zazdílí, ono tyhle ty dospělácký videa se sdílejí jakoby hůř, jo, protože už nejsme děcka, nechceme jakoby všem spát pod nos nějaký cizí názory a tak, sami jsme na to hákliví, jo. Ale když se to ponaří, nějaký třeba tematický video, třeba o té výchově se dá podle mě dobře sdílet a tak. Taky moc díky za komentáře, jo. Mám nějaký jakoby ty nejvěrnější komentátory, nebudu vyjmenovávat, abych někoho toho nevypustil, ale ty, kdo to jsou, tak vědějí, nebo případně to je vidět pod komentářem. Má jsem fakt jako rád, jo, že ty videa, že i třeba brzo po vydání, že hned chytají nějaký komentáře, můžeme začít o tom diskutovat, jo. Jsou to vždycky chytrý komentáře a já hned, když to video dotočím, tak stejně už vím, že jsem tam řekl třeba něco blbě a že jsem to mohl udělat jinak, ale já to nechci točit navíckrát, protože na to nemám čas, takže v těch komentářích si to dá jakoby dovysvětlit a tak. Takže i když třeba komentáře nepíšete, tak se do nich mrkněte, zatím jich tam není tolik, aby to nešlo sledovat a dozvíte se tam jakoby moje další třeba nějaký názory, jestli se na to díváte kvůli mým nějakým jako názorům a proslovům, tak já tam píšu taky a snažím se hodně odpovídat. Teď je třeba dobrá diskuze u toho posledního videa na to spaní s dětma. Tak jo, dál si ty říct něco o těch plánech. Já jsem mluvil o tom, že jsem měl nějaký ten nastavený cíl, jo, to opravdu jsem si říkal, jo, že těch 100 odběratelů
Ani jsem nevěděl proč, prostě mě to nějak napadlo, jo, ale ta stovka je dobrá v tom, že to jsou tři cifry. Jo, když se teď, mě úplně fascinuje to a jsem fakt za to vděčný za ty vaše odběry a ty vole, spadlo mi to. Tak to musím střihnout a spravit. Tak jo, snad dobrý. Skončil jsem u těch 100 odběratelů, jo, proč to je takový zvláštní cíl, nebo že jsem si to dal jako cíl, tam jde o to, že ta stovka, že to jsou vlastně 3 cifry a je to nějaký takovýhle posun. Já jsem právě do té doby, nebo já jsem nikdy neodbíral lidi, kanály, který mají prostě malinkou odběratelů, jak jsem šel po těch velkých, tak mě to ani nenapadlo a přijde mi, celkově mi to přišlo zvláštní a teďka, když naopak jsem já ten malej a vy mě odbíráte, tak vlastně si to uvědomuji, jak to je jakoby i vzácný a pak si toho vážím a i jsem já o to přístupnější, ochotnější taky odebírat prostě tyhle ty větší kanály, tyho, to je tma. Takže proto ta stovka, jo. Teďka, když už jsem tenhle cíl splnil, tak si nastavuju nějaký další, ale to nebudu nějak rozebírat, protože abych to nezakřik. Jo, není to 500 tisíc nebo nějaký takové číslo, je to trošku jiný druh cíle, takže uvidím, jak se k tomu rychle dopracuju. Celkově dlouhodobě ten kanál samozřejmě koncipuju, jakože se tomu chci věnovat fakt dlouho, jo, a nechci to nějak uspěchávat a jsem zaravej, co se z toho vyvrbí jakoby samo. Že to je tmavý, to budu muset vysvětlit potom. Jsou to prostě jakoby, jakoby dospělý témata, že jo. Že to není jakoby pro děcka, jo, to třeba jakoby standard show, který jakože nemá kanál pro děcka, ale přitom tu cílovku má, že od 15, jo, takže ono to trošku občas je z toho cítit. Ale to já vůbec jakoby necílim, jo, to je vidět na té výchově a tak, že to je taky rozkopaný, že to prostě je fakt takový dospělejší a tam prostě to publikum zatím není jakoby tak velký, jak ví, jestli vůbec na tom YouTube někdy bude. Plánuju taky nějak vylepšit techniku ve smyslu jako fakt hardwareu a tak. Ale to záleží na zdrojích, jaký na to budou. Chtěl bych si pořídit vlastně klopový mikrofon i třeba právě do auta, že by to bylo pak lepší. A nebo obecně co nejvíc chci řešit ten lepší zvuk. No. Software na stříhání ten už mám a pak případně nějaký ještě další vychytávky a na tom určitě budu furt dál pracovat. Chci si doladit tu znělku, kterou jste už tak nějak viděli a chtěl bych si i nějak zlepšit, já používám nějakou tu podkladovou hudbu a zatím používám nějaký vyloženě z toho Free Music Archive, vyloženě fakt zadarmo věci, které jsou i na komerční využití zadarmo, ale tam toho za stolik není a všude jinde ty hudby jsou jakoby placený, takže když bych se našel nějaký dobrý zdroj na hudbu, tak bych si třeba pořídil nějakou hudbu, abych měl nějaký širší záběr trochu. I když třeba teďka tu hudbu, co už mám, tak ta mě baví a používám ji rád a jsou to dobré věci na různý témata. Co se týče videí, tak tam taky bych to chtěl nějak ještě, tam na tom taky furt jakoby pracuju, jo. Já teď bojuju s tím, že chci natáčet videa často, klidně každý den, ale zároveň bych ji chtěl dělat nějak pečlivě, nebo nějaký témata se vyžadují nějakou přípravu. A to chci nějak skloubit, ale nějak se k těm videům s přípravou chci prostě dopracovat, protože to jsou témata, kterým se chci věnovat taky a bavilo by mě to, jo. Ono je to vidět, jak mám v těch informacích v oknále, jak tam mám ty nějaký klíčové slova, tak já na něco z toho točím, ale jsou tam věci, kterých jsem se skoro vůbec nedotkl, anebo vůbec, jo. Chtěl bych určitě točit nějaký víc ty jakoby takový filozofičtější duchovní témata, něco už jsem trošku nakous, ale jakoby ta škála tam je mnohem větší, jo, a ten záběr, který tam mám, si myslím, že je docela dobrý, tak uvidím, jak to bude zajímavý a populární. Třeba to nebude zajímavý, tak se třeba na to i pak vyprdnu, ale na to za stolik koukat nechci, jo. To spíš bude jenom pak nějaká nižší kadence, když by to nebylo tak populární. Určitě bych chtěl mluvit a něco točit o anime, protože to je taky něco, co mě baví, samozřejmě já mám napsaný někde v záhlaví, že otaku, jo, ale to jsem myslel trošku jinak. Jo, nejsem zase takový brutální fanoušek, že bych měl světý všechny prostě kultovní série, ale to je 70, jo. Ale i tak si myslím, že to, že mám na to nějaký jako náhled a rád bych o tom pokecal, třeba odrecenzoval něco a tak,
Teď jsem nedávno, a to už jsem zmínil v komentářích, dokoukal Shingeki no Kyojin a Attack on Titan v angličtině, se to jmenuje, Útok titánů, tak to bylo hustý, tam je to prostě moderní jako anime, jo, včetně animací a jakoby toho příběhu a tak. A teďka mám rozkoukanýho One Punch Man. A tomu jsem se dlouho bránil, jo, protože to jen z těch jako popisků a tak, o čem to je, tak mě to jako nelákalo, ale je to úplně boží. To je tak super, já kdybych měl čas, tak to už mám zkouklý vlastně celý, to je, není moc dílů, ale je to fakt jakoby super, jo, určitě pro fanou, jak pro někoho, kdo už to anime trochu zná, tak je to o to lepší, jo, protože to trošku pracuje s nějakýma kliše a tak. Podobně super je Gintama anime, jo, pokud neznáte, tak určitě na to mrkněte. Točil jsem nedávno taky tu recenzi na toho Gotreka, na tu knížku. A to je taky něco, čemu bych se chtěl víc věnovat, něco o knížkách. Asi v té formě těch recenzí, nebo já nevím, jo, co se vyskytne a spadne to do toho playlistu, tak to tam dám. Teďka zrovna nemám co číst, dočet jsem toho Bělobrátka, na to recenzi žádnou točit nebudu, to už jsem trochu zmínil a zase tak úplně agitátor být nechci. Ale chci teďka číst Bibli konspirátorů, co jsem mě doporučil v komentářích jeden náciček. Jestli mě sleduješ, tak tady ti to slibuju. To je od nějakého Morise nějaká knížka, nějak se jmenuje co byste neměli vědět, nebo něco takového. A údajně to je jakoby, je to prostě o konspiracích, ale že to je takový dobrý jakoby souhrn všech těch konspiračních teorií, hlavně té matky konspiračních teorií o iluminátech a pak ty další různý, já nevím, chemtrails a tak. Tak to mě docela zajímá, abych měl nějaký jakoby argumentační podklady a třeba mi to zkonvertuje a začnu tomu věřit, že jo. Tak. Určitě bych chtěl něco k té hudbě zase nahrávat. Já mám takový nějaký, ze začátku jsem točil nějakou tu hudbu, jako z auta, to bych klidně udělal taky. Ale i něco jakoby šířit o hudbě, protože hudba je taky hodně můj velký koníček. A zase ten můj přístup k ní je takovej prostě alternativnější a originální, tak třeba to bude zajímavý. Chystáme se teďka o prázdninách na nějaký hudební akci, nebo se chystám si jet s prckem starším na punkovou akci, takovou lokální, z mýho mým rodným městě, tak z toho třeba bude nějaký vlog nebo něco takového, tak to tam pak zařadím. Důležitá věc, kterou tam mám ještě, je jakoby design. To je totiž, to se týká i trošku mý nějaký profese nebo kariéry nebo tak. Co se týče nějakého softwarového designu, ale designu obecně. Já jsem si všiml toho, že prostě si všímám dost věcí, jak jsou jakoby dělaný ergonomicky a tak, a iritují mě věci, které jsou v něčem nedokonalý. Třeba prce, když teďka hraje jakoby hry pro děti, tak já mu to strašně kritizuju a on má třeba jako demo a dá se dokoupit širší verze. Já říkám, to ti nekoupím, protože ta hra je prostě se mi nelíbí, protože tohle a tohle a tohle. Jo, a to nebudem podporovat, prostě takovýhle jakoby šunty hry, prostě musíš hrát jen ty nejlepší. Jo, takže že jsem takovýhle jakoby přísnej na to, perfekcionista. A o tom bych chtěl se tím taky zabývat, protože to bude sloužit i k nějakému sebevzdělávání, takže bych to nějak jako zkombinoval. A poslední věc, kterou jsem ještě koketoval, ale na to se asi vykašluju, a nejsem nějaký covid, že bych točil videa v angličtině třeba, jo? Protože já chci si zase trošku víc rozebat angličtinu, i právě kvůli práci. I si chci nějaký kurzy zařídit a tak, abych se do toho dostal. Já jako si v angličtině věřím hodně, jo? Ale i bych klidně teďka spletku začal natáčet anglický video. Ale zase jako netočím pro anglický publikum, že jo? Tak jako co z toho. Zase takovýhle rozsah dělat nechci. Tyjo, tady kdybych dneska točil politický video, tak mi bych ani nemohl, protože tam něco dělá nějaký týpek, seká trávu. No. Hele, tak to je asi všechno. Ono to už nemusí být moc tak dlouhý. Ještě jsem chtěl říct něco, ale to nakonec nechám bejt, tak nějaký intuice mi říká, abych to nerozmazával. Takže to už nechám bejt. Takže díky moc za dokoukání. Zase ještě jednou díky moc za tu podporu. Hlavně na to, že na to koukáte, ty odběratele, to je zase jenom číslo, jo. Hlavně já zase teď chci, rád bych, aby to mělo prostě vždycky ty zhlídnutí, aby to mělo nějaký jakoby dosah, abych věděl, že to někoho i zajímá. Určitě mi pište ty komentáře a čtěte, pokud vás něco k těm tématům zajímá víc, protože opravdu platí, že já v těch videích asi neřeknu vždycky všechno, jo, nebo to řeknu blbě, nebo něco zapomenu, jo, nebo s něčím nesouhlasíte a já pak v těch komentářích to zrelativizuju a vlastně uznám to vaše
a ten svůj třeba radikálnější názor hnedka jakoby zmírním a tak, jo. Já jsem v tomhle takový jako tekutej, jo. Já jsem narozený v živlu vody, o tom taky třeba někdy pokecám, takže jakoby já se týhletý tekutosti nebráním. Jo, takže komentujte, diskutujte a tak. Tak jo, to by bylo všechno, já už se to začnu plně věnovat řízení. Ale moc jsem nekoukal do kamery, všimli jste si, že jo. A jedu do té práce, no, tady to mám aspoň výhodu, že už to mám natočený a ušetřím si nějaký čas. To je ještě ta výhoda točení v autě, že si tím ušetřím mrtě času, že jo. Já jdu prostě skoro hodinu do práce a pak ještě, když třeba někde v obědové pauze chci natáčet video, tak mi to stojí dost času, no. Takže proto i v tom autě je to dobrý nápad. No, ale už kecám furt blbosti dokola. Takže se mějte a uvidíme se u nějakého zase normálnějšího videa. Čau.